Odcházíme, jsme tady. Tady. Máme provázeno kanape, ale nevíme, až postavíme scénu, jak by to vypadalo. To znamená, že musíte to odehrát na živo. Jo. Jo. Můžete se možná... Já jsem to chvíli, kdo dobře rušíme. Tak, Choroška... A nebo můžeme ukázat na to. Ne. Tak, Choroška, pokoročte. Vypadněte, lajky, a my jdeme se. Tak. Můžu zahodit jako čech, tak jo. Kudy budete chodit na zabití Matěje? Jo. Ne, já jsem tady. A ty potřebuješ napravit, jo? Tak to jdi tak, přímo rovno tam. To bude bolet. No, bude, tak zabijte ho a teď ho, jak ho dostanete, musíte ho zvednout teda, no. Ukažte, jak ho... Zabijte ho a teď ho, jak ho dostanete, musíte ho zvednout teda, no. Ukažte, jak ho odnesete. Tak ten, no jo, tak hele, než oni ho odnesou, tak... Vy se zpevní, že? Hoď, hoď, má budu. Tak ho můžou hodit na ramena jedna. Některá u nás, Martinovi, ten dva. Já jsem tam. Co? Pane? Jak je to černý tady? No, a to...